Pohleďte, toť Rudolf Vandas. Jeho dědeček byl řezník, jeho otec byl řezník, i on je řezník. Rudolf III. A to je jeho dcera Šárka a její báječné křeslo. Oba, ona i to křeslo, vykonali s Rudolfem neuvěřitelné. To křeslo přinesl čarovnický učeň Vaněk jako dar Šárce, neboť ji miluje celou silou svých 16 let. Ani matka, ani slečna Blanka netušili, že Šárka zavedla pomocí toho křesla svého seriózního otce do nebezpečného světa fantazie. Neboť přiznejme si, když už se budou odávat snění i řezníci, jak to s námi se všemi může dopadnout. Chcete ho zabít? Já bych chtěla jenom půlku. Kolik je vás doma? 2 nebo 3. Tak 2 nebo 3. Když my nevíme, jestli přijede dcera, víte. Ale přijde, jak pak by nepřišla, to víte, že přijde. Už je to půl roku, co se od nás odstěhovala. A ještě u nás nebyla. To je něco jiného, ale na Vánoce přijde určitě. Tak mi ho dejte celýho. Dělám kousek na modro. Celýho, živýho, 2,20. Živej kapr ve vaně, to jsou ty pravý Vánoce, že ano? 33 korun. Snad ano. Hop. Tak, 2,20. Tak to máme 33 korun. Jo, to je dobře. To je akorát. Jo. Děkuji vám uctivě, přeju vám hodně šťastný a veselý Vánoce a pozdravujte slečnu dceru. Děkuji vám. Vám taky všecko nejlepší. Jo. Vy znáte? Koho? Tu jejich holku. V životě jsem ji neviděla, pane šéf, proč? Jak víte, že se vrátí na Vánoce domů? Oj, pane šéf, Vánoce jsou přece svátky naděje, ne? To vy nevíte. To pro mě jsou Vánoce svátky kaprů a jsem moc rád, že mám od nich zase na rok pokoj. Prosím vás, nemáte náhodou ještě kousek kapra? To bohužel nemáme. Pane bože, to jsou naše první Vánoce, já jsem všechno přichystala. Jen na kapra jsem zapomněla. No, to je mi líto, já bych vám rád dal třeba svýho, já to stejně nejím, mám radši vepřovej řízek, pěknej, tlustej, co? To jsou naše první Vánoce, já i hrozinky mám 2. No, jsou dneska ženský, co? Povídám, že jsou to ženský, ona má 2 hrozinky a kapra schání na Štědrý den v opolednách. Ale pane šéf. Ježišmarja, podívejte, jak na mě čumí. Jo? Tenhle. Je opravdu. Hele, Halo, paní s těma rozinkama. No pak to je pryč. jeden zapomenutý. Pane šéf, tak se mi zdá, že vy přece jenom budete mít k večeři kapra, co? Já? Nikdy, já jsem tohle nejet ani za okupace. Rudinku, dostaneme návštěvu. Jo, tchána, jo? Hele, tak já si toho kapra vemu, doufám, že mu zaskočí kost a že ho budu moc bouchnout dozad. Počkej, volali mi to z počty. Milý Rudolfe, přece jen jsem se odhodlal a přijedu. Vlak z Vídně v 4:30 na Vilzenově nádraží. Těší se na tebe tvůj Borivoj. Borivoj? No. Já vůbec neznám, člověče, co to... To bude asi Boživoj, pane šéf. No. Vlastně, na to já bych nepřišel, to já vím taky, že to Boživoj. Rudinku, je to posílaný z Cortiny. Z Cortiny, Borivoj, Ježišmarja, že je to Boživoj? No a je to posílaný z auta, nebo jak? A co, z Cortiny, to je Boživoj, že to může být Boživoj? No, možný by to bylo. No jo. Ale kdo je to? No sakra, Boživoj! No, neznáš Boživoj, Ježi, to je Boživoj, vy jste... Ale pane Boživoj, kde je to ty? Slečno Blanko, teď se ho na nic neptejte, on později řekne všechno sám. No bože, by tam nebyl Boživoj, ale to bude Boživoj.
Jaký jiný bořivoj by to taky mohl být? Než bořivoj. Když se pak narodil Ježíš v Betlémě Judově za dnů Herodesa krále, a i mudrci od východu slunce vypravili se do Jeruzaléma škouce. Ježiši, hele, tady to budu se trochu porecpat, ten mudrc se mi kácí na znak. To nech, to právě vypadá jako, že vyhlíží tu hvězdu, neboť Biblii svatá píše. Škouce. Kde jest ten narozený král židovský? Neboť viděli jsme hvězdu jeho na východu slunce a vypravili jsme se, abychom se klaněli jemu. Potuď Biblii. Teda kácet se nesmí v žádném případě. Naopak to on právě dostal vnuknutí, že ho ta hvězda někam přivede. Zatímco našinec dostane vnuknutí akorát, když cítí, že je na šikmý ploše nebo že přijde inflace. Prosím tě, vůbec to nepřirovnávej. Betlém, to je tak krásná věc, chápeš? Já bych byl hrozně rád, aby se tam vyskytovalo jediný moderní slovo. Jaký cizí slovo? Třeba inflace. Co, proč ne? Teď, hele, mně naopak připadá, že už jsem toho pana mudrce někde viděla, tu panenku Marii a ten svatý Josef, ten mi připadá jako ten pán, co chodí do té drogerie na rohu. Ne. Nikam nechodí a nikoho si neviděla. A v tom je to krásný, víš? V tom je to krásný právě, ano. Chodí a viděla a v tom je to ještě krásnější. Já tě upozorňuju, že jsi nikoho neviděla, leda, že by si byla absolutně přízemní tvor, který není schopen se povznést nad ubohost tohoto světa. Já jsem náhodou povznesená v jednom kuse, víš? Ty seš takový melouchář. I tenhle ten Betlém děláš mistrovi za flašku Bikavéru. Ale prosím tě, když sobě necítíš tu posvátnost, ta velikost této malý pitomý dřevěný figurky, tak to teda nemůžeš být povznesená, to ne. Já se náhodou povznesu, když si vzpomenu, abys věděl. Mudrcové od východu zaslechli tu zvěst, že člověk moudrý ctného rodu narodil se jest. Andělů zpěvy nové prý z nebe mají znít. My od východu mudrcové chceme přitom být. Betlana zvězda, ta souputnice od věka, co září v temném nebi. Hledáme spravedlivého člověka, jehož je světu zapotřebí. Ukažte nám pravou cestu, kam se za ním brát. Buď tomu domu, tomu městu, sláva nás dokrát. Dítěti královskému vzdát chceme hod a čest. Jen ukažte nám cestu k němu, jestli vůbec jest.
nevin. Hledáme spravedlivého člověka, jehož je světu zapotřebí. Tak pomozte nám najít synka, jenž je klenut sám. Snad v matrikách je o tom zmínka, že se zrodil nám. Jistě tu někde spinká, vždyť přišel jeho čas. Tak pomozte nám najít synka, který spasí nás. Vedla nás je snadna souputnice od věka, co září v temném nebi. Hledáme spravedlivého člověka, jehož je světu zapotřebí. La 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 la. Na zdraví. A na toho pána. Bořivoj. Bořivoj. Bořivoj byl ten nejspravedlivější člověk, jakého jsem kdy poznal. On už, když jsme se učili, tak dostával strašnou nakládačku na tovarišu, až se prohejbal. Potom, když jako tovariš, tak vandroval od mistra k mistru. A vždycky se domáhal ty svý spravedlnosti. Jednou se dokonce domáhal až u ministra. No tam se teprve nedovolal to. No tak jak to dopadlo, nevím, ale vím, že ten večer se tajně tady objevil ve okně a povídá mi: měj se pěkně, já se někdy ukážu. A neukázal se 20 let. Jestli pak se mu chudáčkovi vedlo dobře. Jak pak by se mu nevedlo dobře? Venku má řemeslo zlatý dno? To jen u nás může dělat řezníka každá švadlena. Pardon, slečno, já tím nemyslel vás. Vy naopak vypadáte, jak když jste se s dranžírákem v ruce narodila. No, tak o čem jsme si to povídali? Jo, já myslím, že by se mělo, že bychom měli, ne takhle, aby jako pan Bořivoj viděl, že my jsme tady za těch 20 let taky nezaháleli, ano, že podnik vzkvétal, ano, a že je tady spousta nových věcí, jako příkladně, jako například, co máte nového, šéfe? Ne, v krámě? Jo. Tady je nové věci, je například Například ty 2 skla na pultě. a asparagus. A tady nový linoleum v kuchyni. Ne, prosím, paní, pozor, ne. To linoleum bych do toho netahal. To nepatří do krámu, kde pan? To je pravda, pak to taky je není pravda. nový. Tak vzpomínejte ještě, tak to by bylo... Tak na zdraví. Ne, ten nápis, aby se neohmatávalo zboží, ten je novej. Ale pan šéf ho strhnul, protože říká, že ta stará emailová tabulka je lepší. Co blbý, taky je lepší. Aspoň se dá umývat. Teď nemluv o tabulce a vzpomínej, co jsme za těch 20 let pořídili novýho. Za chvilku jdeme na nádraží. Já vám řeknu, co je tu novýho. Zásilková služba. Co pak my máme nějakou zásilkovou službu? Dávajte pozor. Pozorně mě sledujte, jo? My 2 jsme posádka jednoho vozu. Těch vozů je tady 7. Krám se tady drží jenom kvůli tradici, aby se neřeklo. Ale normálně podnik už se orientoval na dodávky přímo do domu. A zákazník si jenom zavolá, jo? My tu objednávku zpracujeme a vyexpedujeme rovnou do Ptyža. Takový chladěrenských balíčkách, že jo? Samozřejmě, prosím, ale přece to nebudeme hňásat na papír do dlaně. A budeme mít takový zástěrky s fižím. Já zástěrku nerad. Ne, ty taky nebudeš mít zástěrku. On nemohl mít lentuch. No, ne,
oven bílou kombinésu Ano. s nápisem Vandasova šunka na každý stůl. Nebo jsme tak to se dá ještě Já vylepšit. myslím, že to už se nedáte. Vám se to líbí tak, jak to je, jo? Mně se to nelíbí vůbec. Co se vám nelíbí? To všechno. No co všechno? No celý ten teátr, to divadýlko, protože až poznáte Bořivoj, to je tak upřímnej kluk. To nemá cenu na něj hrát nějakou habaďůru. Ale jakou pak habaďuru, šéfe, co pak to tady nemohlo za těch 20 let bejt, kdyby se tady neprovozovalo turecké hospodářství? No jo. A vy, pane šéfi, byste všecko dokázal zařídit, víte, kdybyste mohl. No jo. Proč ty máš trpět za to, že pořád někdo chtěl stavět hutě? Jo, a proč my se máme topit v hambě, když to zavinil někdo úplně jiný? No jo, to je pravda. Pane šéf, tak dobře, ono teda nezáleží na tom, jo, jestli to, o čem jsme povídali, bude třeba za 2 roky nebo za rok, ale důležitý je, aby vy jste se mu mohl podívat do očí jako rovnej s rovným. No jo, Blanko, ale to bych právě nemohl. Ale ježiš, proč ne, teď my vám všichni pomůžeme. Šéfe, my vám to sehrajeme jedna báseň, že? Já můžu dělat třeba vašeho prokuristu. Zrovna ty. A proč ne při svý figuře? Ne, pane šéf, prosím vás, nekažte nám to. Šéfiku, my dneska všichni musíme reprezentovat. Rodinku, co ti to udělalo? Možná, že by se to dnes lehčej, kdyby se dělal jenom náměstka a já bych třeba... Nemotej se pořád do toho, banďoure. Šéfiku, já vám řeknu jednu věc. Když to neuděláte, tak u mě nejste žádný chlap. Ano, pane šéf, teda to byste ztratil úplně veškerou svoji autoritu. Rodinku, já tě nepoznávám. Tak ať je po vašem, ale jestli to bude ostuda, tak já si meju ruce. Jaká pak ostuda, to bude krása. Šéfe, Bořivoj bude koukat jako novorozeně. Já se jdu oblíkat, za chvilku přijede. Já jdu ke Milovi, půjčit 603 na ministerstvu, jich teďko zahálím. Bořivoj, snad si tam měl ještě nějaký ten rok zůstat. To uslyšev Herodes, král, zarmoutil se i všecken Jeruzalém s ním. A protož svolav všechny přední kněží a učitele lidu, tázal se jich, kde by se Kristus měl narodit. Oni pak řekli jemu, v Betlémě Judově, neboť tak jest psáno skrze proroka. A ty, Betléme, země judská, nikoliv nejsi nejmenší mezi knížaty judskými, neboť z tebe vyjde vévoda, který pásti bude lid můj izraelský. Jsem ohrožen, cítím se ohrožen skupinou lidí, která chystá zvrat. Jsem ohrožen, náš stát je ohrožen, nepřítel nespí, nedejme mu spát. A proto najděte je, jak vám bdělost káže, vejděte do domů, nevěřte nikomu, zkoumejte podzemí a vstupte do pasáže, užijte pádů a průlomů. Osaďte budovy a rozestavte stráže, ten, kdo je uloví, se dočká mého vděku. A proto najděte je, jak vám bdělost káže, ode dneška až na věky věků. Tehdy Herodes, tajně povolav mudrců, pilně se jich vyptával, kterého by se jim času hvězda ukázala. A proto donuťte je k spolupráci s námi a hosté, nehosté, slibte i pohroste. Chcem vědět podrobnosti, které jsou jim známy, chcem jejich doznání naprosté. Pak ať jdou do světa a šíří lživé fámy, i práce tahleta je hodna mého vděku. A proto donuťte je k spolupráci s námi, ode dneška až na věky věků. A jdouce vypátrejte cest k děťátku tomu královskému a pak mi šťastně zvěstujte, kde jest, ať i já přijda, pokloním se jemu. Já tě upozorňuju, že mně se to vůbec nelíbí. Ty z toho děláš normální politickou záležitost.
Já z toho žádnou politickou záležitost nedělám. To náhodou politická záležitost je. Herodes mačká intelektuály ke zdi, aby mu prozradili, kde je Ježíšek, který ho má připravit o království. Já nevím, co tě na tom tak rozčiluje. Počkej, hele, ty seš bez vyznání a ty nám věřícím nebudeš vykládat, jak to tenkrát bylo, to teda ne, víš, to no ne. vidíš, To ne. a ty jako katolík nás indiferentní vůbec nepustíš ke slavu, to je taky normální politika. Hele, tak já ti něco řeknu, víš. No co mi řekneš? Že mi nedáš dárek? To ne. Ale já jsem ti chtěl pozvat na půlnoční k Jakubovi. Na půlnoční? Ale teď zjišťuju, že prostě na to nejseš dost vyspělá. Já že nejsem vyspělá, já jsem náhodou vyspělá, já jsem až moc vyspělá, to každý říká, jak jsem vyspělá. Ovšem to ano, to jsou jisté věci, ve kterých seš vyspělá, že je. Ovšem, co se oblasti duševní týče, teda tam vyspělá nejseš, bohužel, teda to bych ti těžko vysvětloval. Například? Například otázky nesmrtelnosti duše a tak. Tak víš co? Já na tu půlnoční půjdu sama. Ale to mi přece nemůžeš udělat. Můžu? Ty nemáš právo tam jít. Ty jezuito. Staletí jste nás pokořovali, teď už se utlačovat nedáme. Čau na půlnoční.
Bořivoj, pojď dál. Slíkni si to tady. Bude to tady takový oušký, no. Tak se sem všichni nehrníte, no. To je tím, že náš pan šéf je takový konzervativní a tak strašně lpí na tom bytě po tatínkovi, že se z něj nechce hnout. A co mi mu nabízeli za vily, se zahradama, jedna po ministrovi, ano. Měla dokonce jeden tajný vchod a 2 tajný východy. No. Všechno bylo u notáře, ano, děkuji vám. Všechno bylo u notáře, jenom podepsat, a možná ne, že by si nezvyknul. Já jsem sám mu chtěl něco prodat ze svýho, protože u nás řemeslo má zlatý dno. No, mám zavést vůz do garáže, pane šéf, nebo budete ještě něco potřebovat? Co? Vůz do garáže, vůz. Ne, nebo chceš někam jet? Cože? Jestli chceš někam jet. Ne, já ani nemám kam. No, vidíte, no. Od malička sirotek ubožák. Od malička sirotek, ten se má, viď? Můžu se podívat? Jo, pojď. Prosím, vražte dál. To víte, my to tady máme po staru. Vy samozřejmě to máte jistě všechno moderní. Já nemám krám. Pamatuješ, jak jsme tenkrát ulomili tátovi špičku od nože, jak nás potom hodil kolem špalku? Jo, ty jsi utek, ale mě chytil, já měl zadek, sami jeli to. To nic není, to mě tatínek jednou za řetězem a já měl tady nemocu. Zajisté jste si všiml toho auta? To víte, to zastaralý typ. No, vaše vozítko samozřejmě jistě uno perfecto. Ne, já nemám auto, můžu dál? No, pojď. On nemá auto. On nemá auto. Ano, ano. Tady je to přesně takový, jak to bývalo. Hodiny nejdou. Pane, tady jsou nový skla a v kuchyni je nový linoleum. Tady jsme s Rudolfem začínali podnikat. Tatínek šel nějak do města a stáhnul ruletu. A my jsme ji vytáhli a prodávali jsme. A jak to dopadlo? Dobře. Přišel sice policajt, ale my jsme ho uplatili klobásou. Ona stejně už byla cítit. Ale jen tak pro zajímavost. Co by tam tak u vás stál takový malý byteček, něco takové? Tohle vy pochopitelně máte něco většího, že ano? Nevím, já nemám byt. On nemá byt. No teda, ale na to, aby spal pod mostem, má dost vyžehlený puky. Já totiž už řezničinu nedělám. Co děláš? No tak přeškolil jsem se na kuchaře a tak se toulám po světě, no. V zimě na horách, v létě v nějakých lázních, jsem tam na lodi. No a tak se toulám po světě prostě. Ze země do země, od města k městu, od hotelu k hotelu. To musí být krásné. No jak kdy? No, penízky to nese samozřejmě to. No tak co potřebuju, to mám. No. To já mám vždycky spíš to, co vůbec nepotřebuju. Slivovic. To by bylo vhodné opravdu. Mami, jistě, co? Představ si, že nějaký Einstein nechal venku kufřík. Tiše. Dobrý den. A to je naše Šárka. Jo, to je. To děťátko, ano. Ty už máš takhle velkou dceru. No dceru, no tak oni jsou všechny děti teďko takový vyspělí u nás tady. No. Jsi chtěla říct duševně. No. Je to mladá dáma. Představ mě, přece vidíš, že uvádíš slečnu do trapné nejistoty. Jo, tak to je, Šárko, to je Bořivoj, ten můj kamarád, jak jsem ti o něm vyprávěl. No, on se přijel k nám podívat, no. Vy jste... No, Bořivoj, no. Těší mě, já jsem Šárka. Ano, já jsem ten potulný řemeslníček, který vám přišel složit poklonu a přinesl nějaké dárky nehodné vaší urozenosti. Tak půjdem, ne? No, tak. Budou se rozdávat dárky, to tady zůstaneme. Já beru i odložený dámský prádlo. Já stejně nemám nic pro svou snoubenku. Do Betléma pospíchám, dobrá zpráva mě pohání, neboť v slámě tam podstrání, narodil se nám, ať má tedy na čem spát. Utíkám k němu s kolíbkou, vystelou mojí otýpkou, a tak se bude hřát
Dary nesem děťátku, jen jemu pro radost a ať má všeho dost. Dary nesem robátku a zahrnem je vším, že radujem se s ním. Přemýšlel jsem, co mám dát, až pak řekl jsem si po chvíli, čím to dítě se posílí, až bude mít hlad, až bude mít hlad. A tak nesu jehněčí, není záhodno držet úst, musí nám jako z vody růst ten zázrak člověčí, člověčí. Dary nesem děťátku, jen jemu pro radost a ať má všeho dost. Dary nesem robáku a zahrnem je vším, že radujem se s ním. Bude zima, bude mráz, proto já tkala po chvilkách. Děcko v plátěných košilkách zahřeje se s nás, zahřeje se s nás. Ať to dítě nezná žal, ať je andělé ochrání, všeho zlého i zklamání, i hněvu a tak dál, a tak dál. Dary nesem děťátku, jen jemu pro radost a ať má všeho dost. Dary nesem robátku a zahrnem je vším, že radujem se s ním. La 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 la. Není chlap, co? To je Skotland, no jo. Učitelka zrovna vykládala o tom, jak můžou peníze zkazit člověka. A já jsem jí řekla, že v tom případě bych byla strašně ráda, kdybych měla hodně zkaženýho papíka. Šárko, přines ubrousky. Je sláva, já mám hlad, až vidím stáda zlatých prasátek. Tak se napijte, budete mít hlad ještě větší a ještě krásnější. Pozimoj, co jí vykášleš, ty když je to houdě. No dovol, Šárko, mám za tu urážku vyzvat rodiče na souboj. Urážky rodičů se mě netknou. Pojď. To je dobrý člověče, pojď. Ještě ji budete navádět. Myslela si tyhle? Jo. Ještě něco. Víš, odpoledne slečna Blanka, šofér a závozník přemluvili tatínka, aby se říkalo, že nevedeme jen ten krám, ale že máme velkou zásilkovou službu s autama a tak. Rozumíš? No ne, my na něj hrajeme Hogo Fogo, jo. Tatínek svolil jen proto, aby až bude pan Bořivoj odjíždět, mohl venku o nás hezky povídat jako o Praze a o vlasti a tak, víš? No já teda nevím, jak to naší republice bodne, když my budeme šéfovat velký kvelp, ale když jste si nic parádnějšího nevymysleli, tak prosím, no. Tak budeš s tím počítat? Buď klidná, matko, podvody svých dědů Boh dál nezradíme. A aj, hvězda, kterou už byli viděli na východu slunce, předcházela je, až i přišedši Stála nad místem, kde bylo děťátko. a uzřevši hvězdu, zaradovali se radostí velmi velikou. Co to říkají? To je z Bible. Ale že to umějí nazpamět. No tak u něj se nedivím, jeho maminka sloužila na faře, ale kde to vzala ta holka, to nevím. Jo, to víš, dneska, jak ty děti pustíš na chvíli z očí, tak se hned dají na nějakou víru. A předště do domu spatřili děťátko s Marií, Matkou jeho. A patře klaněli se jemu. Noc mávla kouzelnou hůlkou, rázem vítr, co vál, přestávat a šel spát za komín nad stodůlkou. Usnul hájek i sad, i ty musíš spát, jenom půl měsíc bdí jednou půlkou a vyhlídal tu svou
proto zpívat ti smím svý houby. Noc má vlakouzelnou hůlkou a usnul hájek i sad, i ty musíš spát, jenom půl měsíc bdím jednou půlkou, aby hlídal tu svou hvězdnou říš. No a já hlídám s ním hvězdičku svou, proto zpívat ti smím svý houby. Noc má vlakouzelnou hůlkou a spí. Dvacet let jsem nejedl takovýho kapra. Já vím, že vy tam děláte takový jídla, o kterých se nám ani nezdá. Ano, tak patláme to všelijak, ale třeboňský kapr je třeboňský kapr. No tak já myslím, aby jsme pořád nevykládali o tom žvanci a domluvili se, jak to uděláme s nadělováním. Já navrhuji, aby sem každý navršil svý dary, nevšímal si ničeho kolem a zase se vzdálil. Poslední by mohl jít pan otec, rozsvítí svíčky a prskavky a udělá crr a my se pak na to vrhneme, totiž my sem pak vstoupíme a zapijeme koledy. Všeobecný souhlas vyjádřete potleskem. Jen dávejte pozor, aby nekapal vosk na koberec, nebo to potom nikdo nevyčistí. Matko, prosím tě, nevnášej do toho slavnostního okamžiku motivy všedního dne. Já vím, ale čistit to pak budu já. Tak, kdo půjde první? No tak třeba já. Tak fajn. A provázky a nůžky a ozdobné mašečky a papíry jsou na kanapě. A prosím vás, všichni to několikanásobně zabalte, protože na dárcích je nejkrásnější ono dlouhé rozbalování. Ano, žádný strach, zabalím to jak pumpu na zimu. Jo! Moment! Ještě nebalit. Já se nedívám. Trochu scénické hudby, prosím. Děkuji. Dej mi taky. Děkuju. Já se tak strašně těším, tati. Protože neblbni. No, jo, to je moc. Těším na stromeček a na prskavky a na dárky a na koledy a na půlnoční. Na jakou půlnoční? Jo, vidíš, teď já jsem v tom fofru úplně zapomněla vám říct, že jdu na půlnoční. A ty jdeš na půlnoční? No. Aha. A kam? K Jakubovi. A s kým? No s tím, s kým? Sama. Ty jsi se snad zbláznila, ne? Co pak je to možné, aby si se courala sama o půlnoci po ulicích? Sama? Jaký courala sama, já jdu na půlnoční. Hele, takovýchhle půlnočních já jsem odsloužil, že si to ani nepamatuju. Dovol.
Totiž to mě urážíš. Chápeš to, že mě urážíš? To... Tak, já jsem hotov, kdo je další? Pojď. Já? Pojď. Sedni si, Luku, chceš něco? Tady máš. To je stejně krásný pocit vědět, že jsem přivedl na svět takovýhle stvoření. Jo, strašně krásný. Goliáš oloupen, veselé se. Člověk je vykoupen, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Tak pojď. Tak ty, žábo, moje. Teď já. Tak poslouchej, tak tě vítám u nás. Pane Postoj. Tak, a postřeh, tatíček, Co to je? maminka, alkohol, pochopitelně. Tady, račte vybavovat, pane Bořivo. Ale ne, Ježíšek přece nemohl tušit, že já se zblázním, nechám všeho a přijedu sem. Ježíšek není plánovací úřad, Ježíšek je vševědou. A kdyby vám bylo něco v pase volnější, tak se na něj nezlobte. A kdyby Ježíšek taky netrefil všechny míry, tak vězte, že za to nemůže, že nemůže tušit, jak rychle rostou dcery v těchto zeměpisných A šířkách. tak se pořád nevomlouvejte, stejně to všechno prodáme v bazáru a koupíme si něco pořádného. Ty musíš vždycky něco zkazit. To je Máme to, krása. to až ukážu holkám. Ukaž, otoč se. No jo, člověče, ty už jsi slečna, nebo co? Já jsem vám chtěl říct, že jsem hrozně rád, že jsem tu s váma. No, co? Víš, Rudolfe, když jsem před 20 lety vlez tam do toho okna, abych se s tebou rozloučil, tak jsem nemohl tušit, že to bude na tak dlouho a že to bude tak těžký. A i když tady nemám žádný příbuzenstvo, tak já jsem to tam prostě už nemohl vydržet. A tak jsem vám chtěl všem moc poděkovat, že je to tady tak krásný, jak jsem si vysnil a že se vy všichni tady máte tak rádi a že jste na sebe hodný a že vlastně ani nevím, jak bych to všechno vypověděl. No, tak to ještě člověk dělá, co může, no. No, někdy se úplně překonává. Protože ví, co je to odpovědnost, víš? Aleluja. Aj, anděl Páně ukázal se Josefovi ve snách řka. Vstana, vezmi děťátko i matku jeho a utec do Egypta a buď tam, dokud nepovím tobě, neboť bude Herodes hledati děťátko, aby je zahubil. Tak jdi, nebo běž, nebo nenadi, nebo běž, nebo leď, sily hlava otevřeš, raději hned, radši teď, v roce třeba po kolena uzlík svůj zbal. Nečekej dál, jdi pryč, všeho nech, cestu znáš, přes ta pole neoraná jdi, nečekej na to, až krutě padneš za tyrana, běž, a když chceš, tak se taž, komu zvoní tato hra na tobě, tak zachraň, co máš. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí, ona smije tvé stopy, rány ti skroví a trest ti pomůže nést. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí, snad tam na břehu druhém zas rozoráš pluhem tu step a sklidíš svůj chléb. Vátej, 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 vyhnanče z míst, kde jsi žil. Vátej, vátej, vátej na 1000 mil. Přejdi Jordán, řeku
slánku, teplo a klid, vždyť musí se žít. Pomůže nést. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí. Snad tam na břehu druhém zas rozoráš pluhem tu step a sklidíš svůj chléb. Vátej, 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 vyhnanče z míst, kde jsi žil. Vátej, vátej, vátej na 1000 mil. Místečko k spánku, chleba a slánku, teplo a klid, vždyť musí se žít. Milí rodičové, odešla jsem na půlnoční, protože jsem tam jít musela. Vrátím se kolem 1 hodiny. Asi mě budete perzekvovat, ale to mi za to stojí. Co děláš? Co je to? Tam není to dobrý. Co to je? To je dopis s přáteleným stranám. Ty se spomátla na rozumu, nebo co? Já to tam musím dostat. Proč musíš? No, protože ty si nikdy nic nemusela. Ale věděla jsem proč. No to já vím taky, jenom že ti to nemůžu vyprávět. Co byla? Ne, v sobě. Co? Mami, prosím tě, můžeš pro mě něco udělat? Co? Zajdi za svým manželem a řekni mu, ať mě pustí. Co tě pustí? Tak to budeme muset krapánek přitisknout ke zdi. Tátu? Prosím tě, já se tam musím dostat. Prosím tě. Kdo mi dá něco napít? Madam, já vyrobím originální oceánský long drink podle vlastního receptu. Okamžitě, hned bude. Šárka chce jít na tu půlnoční. Ne, prosím. Je to celá rozrušená. Ona se uklidnit. Co kdyby jsme jí dovolili, když se do jedny vrátí? Mami, my nebudeme ustavovat. Ale... Ne, mami, šmitec. Na začátku to bude trochu hoř, pak to zase. To je zajímavý. V životě je to úplně obráceně. Tak co? Řekla jsem, že mi na to záleží. Řekla. No, co vám? No, víš, má o tebe strach. Tak v tom případě mu teda řekni, ať má strach spíš o sebe. Prosím tě, jak to mluvíš o tvým tátovi? No a říct mu, že jestli mě nepustí, tak řeknu Bořivojovi, že na něj hraje Potěmky. To bys se neudělala. Ale udělala. No počkej, to by neudělala. Ale udělala. Tak ona mě chce vydírat, tak vlastní dcera mě vydírá. Ona si myslí, že mě bude mačkat ke zdi. Co ona nemyslí? Kde pak ona a mačka
Ono by se jí to taky povedlo, víš? No, jistě. Co jistě? Jistě ne. Od No. malička byla přísně vedená, to by se nedovolila. To mě pověděli, to já vím snad. Všem holka je blázně v letech. No a co tím chci říct? Pochodnej, sorry. Jo. Počkej, tady je takový. To je dobrý. Ti by to chtělo trošku pomaranče. Najednou se sfanfrní a zapomene na všechno. No to by bylo smutný teda, to by To bylo by smutný, bylo, to by ale bylo přesto- smutný. Co přesto? Co s tím uděláš, když to Bořivojovi řekne? No počkej, co já s tím udělám? Co ty s tím uděláš? Já si přece nemůžu nic dělat. Tak do mě toho heftil. No pořád říkal, že bych ztratil autoritu, že nemůžu za to, že někdo vyráběl nebo stavěl hutě, nebo že budeme maso vozit v těch balíčkách. Kdo to říkal? Já to říkal. To jsem nemohla vědět, že nás vlastní dítě zradí. S tím musíš vždycky holka počítat, když děláš nějakou habaďuru, že to dítě vždycky otočí proti tobě, že to využije proti Teď tobě. už to vím. Jo, ty to ví. No, děkuju, že to teď víš, no. Padlo ti něco, ne? A to nic. Jo. Tak co s tím udělám? No tak půjdeš a vysvětlíš jí to, no. To je jednoduché. No to já nevím, ale... No tak si dupneš. No, ale neměl by si raději dupnout ty jako otec? Hele, mami, nerozčul mě, jo? Kdo to zavinil? No, tak já to No tak. zkusím. Ale podívej se, Rudínku, nešlo by to aspoň do 3/4 na 1. Ne! Ty, Rudlo, já bych ti potřeboval něco říct. Já tobě vlastně taky. Víš, já jsem totiž dospěl k jednomu takovému rozhodnutí. Já taky. Začalo to všechno vlastně už tenkrát tady u toho okna, jak jsem utíkal. Tehdy Herodes uzřev, že by oklamán byl od mudrců, rozhněval se náramně a poslav vojáky, zmordoval všecky dítky, kteréž byly v Betlémě i ve všech končinách jeho od 2letých níže. Jsem jenom jeden z těch, co chtěli klidně žít. Mít svou postel, židli, skříň, o nic víc a o nic míň. Varada, jsem jenom jeden z těch, co chtěli klidně žít. Pak však přišel rozkaz, abych šel. Včera přítel, dnes už nepřítel. Pušku v ruce kráčet, zpívat, cílet, všechno na povel. Jsem pro, aby válku ved tento svět. Zbraně nesmějí nám zdrzivět. Tak leď, abys ten svět smet, generále. Jsem pro, vždyť bejt proti nepomůže nic. Neboť ten, kdo má zbraní víc, má i právo, pravdu, recht a tak dále. Jsem jenom jeden z těch, co chtěli klidně žít. Někdy slzy, někdy smích, jsem tam dobro, jsem tam hřích. Varada, jsem jenom jeden z těch, co chtěli klidně žít. Jenže dneska na klid není čas. Půjdeš, půjdem na rozkaz. S puškou v ruce bránit vlast a zpívat, jak učili nás. Jsem pro, aby válku ved tento svět. Zbraně nesmějí nám zdrzivět. Tak leď, abys ten svět smet, generále. Jsem pro, vždyť bejt proti nepomůže nic. Neboť ten, kdo má zbraní víc, má i právo, pravdu, recht a tak dále. A tak dále. A tak dále.
Víš, a najednou jsem si uvědomil, že už je dost toho rajzování, že bych měl přijít k rozumu, usadit se někde a sedět na zadku. No a teď tady u vás mě potkalo něco ještě horšího. Co se ti stalo? Chtěl bych založit rodinu. Jež, a co říkáš ty? Takový úhlavní nepřítel stavu manželského? Ty totiž nevíš, co máš. Ale vím. No, nevíš. Ty nevíš, jaký je to pocit mít rodinu, ženu a dítě, který si tě vážejí. Vy totiž tvoříte takovou jednolitou pospolitost. To ty si ani neuvědomuješ, to vidím já, když přijdu zvenčí a jsem sám. Ty víš všechno o nich, oni zas všechno o tobě. Můžete si důvěřovat a ne čekat, že jeden na druhý udělá nějaký podraz. Víš, Rudlo, tak jsem tě chtěl o něco poprosit. Mě? No a o co? Abys mě přijal do toho svého velkopodniku, neboť se chci usadit v Praze. Ty? A neboj se, já práci zastanu. No, to já se nebojím. Já můžu dělat řemeslo, můžu jezdit s autem, nebo bez účetnictví. Mám všechno za sebou. No jo, no tak jenom, že... Koukej, ono to bořivojí není všechno takový růžový, jak to třeba vypadá, víš, třeba na jatkách neseženeš někdy dobrý maso, kdyby si se rozkrájel, on to vede nějaký holič. Z toho se nic nedělej, na jatkách jsou všude zloději. No jo, tak já nevím, jestli si už viděl Prahu, víš, to celý rozkopaný, člověče. Víš, dokud se od nás nikam nesmělo, tak jsem utíkal. A teď, když se může, tak se mi chce zase zůstat doma. Hele, tak já ti něco snad musím říct upřímně. Já možná taky budu totiž... Já mám plný stav, víš, já budu možná propouštět, to víš... Tatíčku, tak ty budeš vyhazovat na dlažbu, ty zlý. Ven. Ne, vypadni. No ne, Vypadni, sem nikdo nepoleze. Chtěla panu Bořivojovi. Nepade se mnou, sem nikdo nepoleze, dokud neřeknu teď. Ale já ti něco povím, jo? Já nemám žádný velkopodnik, já nemám žádný auto, já nemám žádný personál, já nemám žádnou zásilkovou službu, já tady mám jednu ženskou a sám musím makat jako všichni ostatní a jenom jsem zblbnul, aby se tím mohl předvádět. Ježiši, Rudolfku, no to jsem rád. No mně si se zdál už nějaký divnej. Co divnej, člověče, pitomej, podívej se na mě, no, pitomej. To z tebe udělá rodina, víš, a děti. Někdo zvoní. Tu bude ten její cumploch, hele, dávej pozor, jak já s ním vyrazím futro. Tak, mladej pane. Nezlobte se, pane šéf, že vás ruším, ale napadlo mě, jestli byste nechtěli jít na půlnoční. No to je výborný nápad. Co tomu říkáš? No... Víte, já jsem si říkala, že by pan šéf měl aspoň na chvíli zahodit ty starosti s podnikem a s personálem. Zastavit, nepokračovat. Víte, on, pan šéf, má strašný starosti třeba s vozovým parkem, že ano? No. Mlčet, nemluvit, nechat toho. Pan šéf nemá rád, když se mluví o tom, jak on se tady o to zasloužil, aby to zvelebil. No, tak se budeme hodinu bavit, jak jsem to zvelebil, jo? A půlnoční nám uteče. Sníkat, totiž oblíknout, 10. Času dost. Děkuji, já jsem tady, no. Děkuji. Šárko, to nemůžeš. Šárně, prosím tě, Co tady děláte? Oblíkat se, jdeme na půlnoční. Co? No cože, jdeme na půlnoční, no? No, i s celým personálem. Odchod. Když pak umřel Herodes, anděl Páně ukázal se Josefovi ve snách v Egyptě, řka: Vstana, vezmi dítě i matku jeho a jdiš do země izraelské, neboť jsou zemřeli ti, kteříž hledali bezživotí dítěte.
Vracím se k vám, vracím se k vám, k malým vsím a božím mukám, povrat ťukám jako dřív, cestou, co znám. Vracím se k vám, přejte mír a klid mým rukám, vždyť jsem doma zdrav a živ. Má malá zem, plná hloží, plná ran, země boží, kde jak tak svá křídla složím, větrem hnám. A malá zem, kterou solí pláč i vzdor, země polí, řek a hor, i když 100krát prachem cest těžký kříž musela nést, zas a znova bude kvést má zem. Vracím se k vám, vracím se k vám, k starým zápražím a chýším, znova slyším hučet splav. Cestou, co znám, vracím se k vám, zde se skonejším a stiším, vždyť jsem doma živ a zdrav. Má malá zem, plná hloží, plná ran, země boží, kde jak tak svá křídla složím, větrem hnán. A malá zem, kterou solí pláž i vzdor, země polí, řek a hor, i když 100krát prachem cest těžký kříž musela nést, zas a znova bude kvést má zem, země milá jako pěst má zem. Bořivoj, ty jsi se vrátil po 20 letech. Jsi celý dojatý z toho, že se tady vlastně vůbec nic nezměnilo. Tak abych ti řekl pravdu, my zrovna všichni z toho moc dojatý nejsme. Nás to spíš teda míchá. No ale tak, když já to počítám, tak já myslím, že mám ještě takových 20 let před sebou, ne? No nejméně. No a za těch 20 let bych to chtěl všechno dohnat, rozumíš, jo? No a pokud s náma chceš vytáhnout tu roletu a podnikat s náma, tak jsi vítaný ještě jednou. Pardon. Já... Takhle. Milej Rudolfe a vy všichni ostatní, mně už taky vlastně zbývá jen těch 20 let a nic víc. No a jestli je procourám po světě, tak je konec a už mi nikdo žádný další roky nedá. Tak
Tak já bych to snad zkusil ještě jednou tady doma. Jestli nejste proti tomu. Nejsme. Pak bychom byli. Začneme znova. A uvidíte, jak nám to... Zařídíme tu zásilkovou službu. Na telefonní zavání dodáme rovnou do domu. A v chladírenských balíčkách. Co tady všichni tak plesají? Nech je bejt. Oni netušejí, že od teďka už to všechno bereme do ruky my. Veselé vánoční hody, zpívejme, bratři, koledy o tom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. O tom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. Ráda bych k Betlému, k Ježíšku malému. Mám doma křepelíčku a pěknou žežulíčku, ty mu odvedu. Bude žežulička vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho sedávat, líbezně mu bude koukávat. Zdrav buď Ježíšku. Dej Bůh štěstí tomu domu, my zpíváme, víme komu, malému děťátku, Kristu Jezulátku, dnes Betlémě narozenému. Chtít, aby spal, tak zpívala synáčkovi. Matka jež ponocovala miláčkovi. Nynej rozkošné děťátko
panáčku, já tě budu kolébat, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Nesem vám noviny, poslouchejte, z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte.